Zdravíme vás ze Svojtky a přinášíme vám přehled 5 nejprodávanějších knížek za měsíc červenec. V Čechách a na Slovensku za mesiac júl. Na 5. místě se v Čechách umístila zvuková knížka První poslech klasická hudba. A na Slovensku je to táto krásna encyklopédia o zvieratkách s odklápacími okienkami. Na 4. místě se v Čechách umístila vzpomínková knížka Krásné album mého dítěte. A na Slovensku 4. miesto obsadila táto knižka, kde deti spoznávajú farby a obsahuje takéto skladací dieliky, takže si presvedčujú jemnú motoriku. Na 3. místě v Čechách se umístila Všeobecná encyklopedie v pohybu s odklápěcími okénky. A na 3. mieste sa na Slovensku umiestnili tieto zošity na fibrenie jemnej motoriky pre predškolákov. 2. místo v Čechách obsadila knížka Malé cesty stavba. A na Slovensku tiež. Absolutní jedničkou v Čechách se stala knížka Koukni a rozsvít kouzlo tmavé noci. V Slovensku sú najpredávanejšími Montessori vlajky s puclami, zapichovacími vlajočkami a knižkou o štátoch. Srdečne vás pozdravujeme ze Svojtky. A budeme rádi, když nám do komentáře dáte vědět, jestli jste si nějakou z těchto knížek pořídili a jak se vám líbila. Ďakujeme a prajeme vám krásny august.